Takže čau. Takže čau. Vítám vás u nového videa. Zase je to Mastercraft. Ano, dneska už jednou vyšel. No tak jsem si řekl, proč nenatočit další, že? A tak si to natočit. No. Dáme si tady to, dáme si toto a dáme si kreativ more. Tak to ne. To je to, co vůbec tady nemá být, jo. Tak. Já. Podíval na to, co jsem až po ty nejlepší moje. Jo, takže já se vám ozvu, až ten první budu mít. Ne, že ho budu stavět. Já jsem dostal na energeťák. Že si najdu v téhle mapě. To je rozdělené. Chápete? Takých dobrých 10 minut hledám. To se vezmu, toto se nevezmu. Už tam vidím baráček. Tak, už tady vidím baráček. Tady je nějaká cedulka. Abych se nestratil. Tady bydlím. Počkej, tady bydlím. Tady. Ztratil. To co má být za barátek? Kde jsem vůbec spal? Mám vlastně čest. Nic. Tady to. Tady měl crafting. Já si ale pamatuju, že jsem tady někam zahrabal. Ne, tady to nebylo. Takže my jsme měli. Najtej. Já ho asi zbořím. On se mi totiž nelíbí. Takže ho zbořím. Jinak na tento save nikde. Tak. A ještě najít ten můj podělaný další barák. Počkej. Ne. To se vám tak ten mi neporadí. Poradí, už neporadí. Kde? Hrději. Poradíš mi?
A i s hlavou. Oj. Dostat. No. Je byl taky přeřad. Jsem dnes. Tak. Co to je tady? Zkusíme se ani... Já jsem někde? Já jsem se připojil. Kde je chod? Já mám ani hlídu. Aha. Chod. Dobré. Já jdu se jdu natěžit. Jo, jdu. Tady je. Jo, to je pro. Jak to spadlo? Tady jdu, mám to tady zacpat. Já jsem tady mám... Padl. Ne. Ne. Já tady fakt spadl. Tady něco je. Oh, ne. Thank you.
Takže tak... Tak to jsem já. No. Jakože bych mi to hodil zpátky? Co? Na ten crafting? Toto. Zdělám zpátky. Tak. Podívám se. Dále vypadni! Tak toto jsem posral. Čau zombíku. Nechod se. Posled. Vodka ale vypadá. Trejdo, to jsem ti posadil, ale... Já mám maso. To nechci spadnout. Co? Tam byl uchyl creeper. A proč ho tam taháš jako? Já jsem ho tam natáhal. No je jasné. Tak co, robím nic. Tak já si tam stavím barák. To je do tebe. A teď ne. Máš trávu. Hlínu. Já si jdu něco nakraftit u tebe. Já se vlastně můžu udělat crafting table. Tak. Hned tak ze začátku. Ok, proč ne? Ano. Do, speed race, not me, do, down. Tak. Potom.
Dobré, to je. Tak co to je do piči? Tak. Sem, sem. A teď. Ne, já potřebuju se. Aha, ty jsi to koupil. Tady máme drevo. Ještě nemám hlínu. Ještě dřevo svoje mi nemocím. To mi ještě chybí. Sakerka mi chybí. Já jenom doufám, že ji nemám. To je nejmoje. Já ne... Jo, mám sakeru. Ale nemám meč. Nemám meč. Nemám meč. Já se ho budu muset zase vykrapit. Počkej, já mám tady vlastně co, co. Já se jdu pro semena. Aha. Ne, ne, ne. Ne, ne. Au. Dveře. No. A já si musím natěžit dřevo. Ta cesta tam není dodělána, ty pako. Já jsem ztratila i svoji železnou. Si děláš srandu. Ne. Nevadí mi. Ale já jsem ji tady měl. Takže teď natěžím. Jinak než mi to spadne do vody, že? Já se jdu... Tady máš dřevo vedle mě.
jdu si vycraftit